dříve se ten účel manželství, tak to pro to dobro manželství, jak se to říká, prosím vás? No, jakože to dobro manželů je podřízeno, myslí se tím ta vzájemná pomoc tomu prvotnímu, kterým je tak moc nesouhlasím a považuji to za chybné. Já bych to srovnal s těmi cnostmi víra, naděje a láska, a nejvyšší z nich je láska, taky říkáme, takže podobně a předpokladem té lásky je pro mě ta víra, tak stejně tak, abych mohl ty děti vychovávat správně, což je ten vrchol, musím mít v tom manželství pro mě tu lásku. Ano. Takže tam není problém říkat, že manželství je dobrá manželství jsou láska mezi manželi, tak nějaké to a výchova dětí. No, takže bych to považoval za pseudoproblém, že se prvně říká toto a pak. No, pseudoproblém to není z toho důvodu, že lásku lze mít i mimo manželský život. Láska je ctnost, která skutečně stojí nejvýše a jakožto ctnost nemusí být nutně spojena s manželským životem. Když Bůh ustanovil manželství, tak řekl, roste a množte se. Ne, milujte se, protože to manželství není určeno jenom pro dobro těch manželů, ale je to dobro pro celou společnost. A oni mají přivádět, a zároveň je to spojeno s tím, že mají přivádět na svět děti, které mají být vychovány v katolické víře jako budoucí občany nebeského království. A to je ten základní poslání, proto nás Pán Bůh stvořil jako muže a ženu i anatomicky, biologicky odlišní. A to je totiž jediný prostředek, jak dospět k tomu mít děti. A v tomto smyslu je to účel manželství, kdežto láska. Láska je něco, co má sloužit tomu. Protože ten základní populační požadavek boží, můžeme říct, by se těžko naplňoval bez toho, že by mezi těmi manželi nebyla ta láska, řekněme. Ale není to prvotní cíl manželství. A hlavně tady nejde o můj názor. Tady jde o učení církve. Jste říkal, že neuvádí se nikde v těch dokumentech, že je to prvotní. Uvádělo se to ve všech dokumentech až do koncilu. Casty Connubii, máte to jasně, jako ve starém kodexu, všichni velcí. Ale pak jste říkal, že teď, jak se uvádí na prvním místě dobro manželů, tak jste dodal, jako, že to není výslovně někde napsané, že toto je ten prvotní cíl. Takže... No už se vůbec ten termín prvotní cíl nepoužívá. Už je to prostě zrovna, jakoby, je to daný do stejné a bylo to zneužito. Bylo to zneužito, mimo jiné je to zneužito těmi, kteří obhajují antikoncepci, kteří poukazují na to, právem nebo neprávem, to teď není podstatné, není to zásadní respektive. Já si myslím, že částečně právem, ale poukazují na to, že zatímco dříve se dala ta antikoncepce třeba v manželském životě hůře hájit právě tím, že ta církev tak jednoznačně poukazovala na to, co je prvotní cíl manželství. Když to dneska, když to dobro manželů je vlastně chápáno také jako prvotní cíl, jako by to manželství mělo dva hlavní cíle, tak za určitých okolností pro dobro těch manželů, pro dobro toho manželského života je dovolené užívat antikoncepci. Celá řada morálních teologů, kteří dneska vám tuhletu teorii, a bohužel se to netýká jenom teda manželského života, ale na vlastní uši jsem slyšel tento argument, který samozřejmě je zvrácený a je zase zneužitím toho, ale je to argument Martina C. Putny, když poukázal na ten nový pohled na v podstatě manželský akt nebo manželský život v souvislosti s tím, že církev by měla tedy nějak nově nahlížet postoj prostě k homosexuálnímu životu. Že když nepovažuje vlastně ten sexuální život primárně za prostředek k plození a výchově potomstva, no tak pak oslabuje i tu svoji
jako odmítavou pozici prostě k homosexuálnímu aktu. Ale zase říkám, tohle není prostě názor můj, já se tady opírám prostě o to, co ta církevní autorita, naposled třeba v roce 1944 svaté oficium za Pia 12. na konkrétní otázku, zda je dovoleno považovat oba cíle za rovnocenné a nehovořit o tom cíli plození a výchova jako o primární. Svaté oficium jednoznačně řeklo nikoli, není to dovolené. Pius XII. To stvrdil. Jo? Čili fakt je ten, že tu došlo k posunu. Je to prostě nový pohled na tu věc. A zatímco dříve ten starý pohled nemohl být zneužit k antikoncepční mentalitě, tak ten nový pohled na cíle manželství bývá zneužíván. Čili to rozhodně není posun dobrým směrem. Já bych si dovolila trošičku oponovat, že když se zamyslíte nad tím, co dělá antikoncepce s manželstvím, tak žádná antikoncepce není pro dobro manželství. Čili jestliže dám na první místo dobro manželství, tak už mě to vylučuje antikoncepci. Jakoukoliv. A kondom, přerušovanou jsou všechno. Spíš je problém ten, že se tady vlastně jakoby vyklidilo pole v té osvětě a právě třeba i protože se tady jenom mluví o potratovém účinku antikoncepce a vůbec ne o tom, co to dělá se zdravím ženy v případě hormonálky nebo tělísek. Co to dělá s psychikou, jak ženy, tak muže, v případě přerušované soulože kondomu. Jo? Tak pádem tím vlastně se tady to dobro úplně překroutilo. Jo? Čili jestliže budeme mluvit o tom, ano, současný pohled církve je tady dobro manželů a plození dětí, protože opravdu zase, když máte neplodná manželství, tak musíte s nimi pracovat v tom směru, že vaše manželství i tak je vlastně krásně naplněné a může být otevřené životu i jinou cestou, než tím, že porodíte dítě. Ale je tady to dobro manželů. A akorát tím, že vlastně se tady mnozí nechali vlastně zahnat do kouta, že mluvili o antikoncepci jenom o potratovém účinku a ne o tom všem dalším, co ta antikoncepce dělá, tak se to zneužilo potom. To tež máte s umělým oplodněním. A tak já teď prostě diskutuju s jedním knězem, který prostě má naivní představu, že intrauterní inseminace, což je vlastně, že se získá sperma, který se zahustí, skoncentruje a pak se aplikuje ženě, takže se dá udělat po pohlavním styku. A toto prý se učí v Římě. Tímto mě argumentoval, jo. A zase se tady prostě točí, jo, prostě slovíčkaři, ale dejme na první místo dobro manželů. A z toho nám vyplyne, z toho dobra manželů, i ta otevřenost těm dětem. Ale na druhou stranu, jestliže v dnešní době, o tom potom budu mluvit odpoledne, ale jestliže tady máme možnost na základě současných poznání, že jsme o 80-100 let dál, jo, než bylo dřív nějaké dokumenty, jsme schopni orientovat se v lidské plodnosti a rozumět, co se děje, jo? Tak proč to nevyužít? A proč nevyužít i vlastně nabídku znalostí, vědomostí i to, co zdravotnictví dává? Já si spojím trochu, že my nemáme na věc jako odlišný. Ale já plně souhlasím s panem Kratochvílem tady s tím, že já bych tak moc nezdůrazňovala, protože jakmile začnete mluvit, dejme tu, možná tady na tom fóru těch 10 lidí nebo kolik tady je, tak všichni vám to odkejvají. Ano, samozřejmě, prostě mít velké rodiny, tak, jo. Ale když potom jdete mezi děcka do školy, kdekoliv, jo, tak naraz prostě vy vlastně bojujete s tvrdou antikoncepční mentalitou. Jo, čili jestliže tady začnete mluvit, ale pozor, teď tady církvi jde o dobro manželství, se na to podívejte takhle, třeba s vyhromancema, tak prostě můžeme potom dál mluvit o otevřenosti, třeba i k velké rodině, že to je taky prostě krásné. Jo? A to si myslím, že takhle, když začnete mluvit jenom o tom, že je na prvním místě mít hodně dětí, tak v té dnešní době spoustu lidí vlastně se takhle... Já jsem to neřekl. Já jsem řekl, že prvotní cíl je plození a výchova potomstva. Z toho neplyne mít velký počet dětí. Pro některý pár to může znamenat 2-3 děti. Protože prostě každý manželský pár je v jiné životní situaci. A to není o počtech.
Je to prostě o té otevřenosti k životu a o tom nesobeckém prostě přijímání dětí, jakmile ta možnost je a skutečně neexistují vážné překážky. Já nerozumím tomu, proč zvláště katolík odmítá mít dítě. Nerozumím tomu. Pak není připraven na manželství. Protože ten základní smysl manželství opravdu je v tom mít tu rodinu. A bez ohledu na to, jak je numericky, nebo jak je početná. Prostě to dobro manželů je samozřejmě předpoklad pro to, aby ty děti měly. Právě, že to je ve službě výchovy těch dětí. Právě jako když tam chybí prostředí lásky mezi těmi manželi, tak ono se to zpravidla se tady ten jejich nedostatek lásky neprojeví ani v tom potomstvu, že? No tak dobře, tak jako můžou být nějaké výjimky, jakože že nějaká početná rodina mezi manželi to zrovna, ale dobře, ale stejně jak když jste mluvila o tom, že to dobro manželů, já s váma souhlasím, že objektivně vzato máte pravdu, ale subjektivně vždyť přeci víte, nebo určitě nepochybujete o tom, že velké množství katolíků dnes, tu antikoncepci používá. No právě proto prostě nedám všechny cesty, jak jim to rozmluvit. No dobře, a já si myslím, že když katolík, upřímně věřící katolík, pochopí, že tím prvotním cílem manželství je skutečně ta otevřenost k životu. A že to je lež, že užívání antikoncepce přispívá k jejich dobru. No to je základní lež. No dobře, ale oni si myslí, že to tak je. Oni si říkají, no přece nemůžeme mít ty děti, oba studujeme nebo něco děláme, máme nějaký plány a navíc prostě manžel chce tu antikoncepci, já ji nechci a tohle a je to důvodem jejich sporů, tak pro zdánlivé dobro prostě jeden manžel nebo manželka prostě postoupí nebo si to odůvodní tak, aby se prostě cítili relativně spokojeni, protože se bojí toho, jak by to vypadalo, kdyby tu antikoncepci nevyužili. Jsou prostě zahnáni tou mentalitou svého okolí, že jo? Do toho zastávat ten názor. Ale tady prostě je velikánský problém s kněžími, že oni vlastně nepodpoří tady toho jednoho z toho páru, který teda vnímá, že ta antikoncepce asi není tak úplně dobrá. Že to je právě pro to dobro a pro prospěch toho jejich vztahu, když nepůjdou cestou antikoncepce. Toto já vidím a tady vidím jako velice důležitou argumentaci, prostě dobro manželů je neužívat antikoncepci. A já k tomu dodávám, dobro manželů je užívat PPR pouze tehdy, kdy jsou k tomu vážné a spravedlivé. A to už je další. No, a o tom to ale trochu bylo, jo? Nebo jsem chtěl říct, že tyhle ty metody prostě mají také svoje omezené použití. Že? No, to když já potom. Já jsem chtěl teda ještě k tomu jenom dodat, že mě nevadí říkat, že prvotním cílem manželství je to potomstvo, ale nelíbilo se mi pak dodávat, no a teď se to převrátilo a říká se, že to, co bylo příliš podřadné, se teď vyzdvihuje. Tak si myslím, že se nebo důvod, proč se takzvaně vyzdvihuje právě ten, jak jste říkal, že předpokladem pro to potomstvo je to dobro manželů. A tak to když je to předpoklad, tak předpoklad předchází předtím, čili je primární. A takže místo primární bych teda navrhl používat hlavní, třeba nebo tak něco. Ne, to není hlavní. To je prostředek. Dobře. Jako předpoklad je prostředek, nikoli cíl. Dobře, ale tak dobře, ale Bůh neustanovil manželství, abychom se měli rádi. Že rádi se můžeme mít mimo manželství, ale určil manželství k plození, že to je instituce zaměřená k plození, že se nemá plodit mimo manželství. V tomto smyslu je to prvotní účel. Usuzovat z toho, že to klasické katolické učení vylučuje lásku jako také účel manželství, podřízený tomu prvotnímu,
nedává smysl. To nějak tu hodnotu té lásky nesnižuje, to manželství. Dokonce ji znásobuje, protože tam není samoučelná, ale je ve službě tomu mít tu rodinu. Mít, jo? Jasně, a tak nevidím teda problém, že láska je oběť. jestli to zdůraznit tím, nebo vyjádřit to tím, že ve větě manželství je pro dobro manželů a k výchově dětí, nebo jak se to říká, nevím, tak nevidím v tom problém. No ale ten problém v tom, že ti moderní teologové, kteří toto použili, kteří prostě od všech Heringů a podobně, kteří operují, odvolávají se na tu změnu toho pohledu. Tak my musíme říct, to není změna. Ona to je změna. Ale to říkáte teď sám, že je to předpoklad, tak nevidím problém. To vyjádří ten předpoklad. Plození a výchova dětí už není vnímaná jako prvotní cíl manželství. Tak to přece změna je. Ale teď je třeba říci, jestli to změna lepšímu nebo horšímu. Ale to říkají teologové. Ne, to přece je v těch dokumentech dneska, že ten prvotní cíl už není chápán jako plození a výchova a dobro manželů jako podřízený cíl tomuto hlavnímu, ale ty dva cíle jsou rovnocenné. To je změna. To je změna. A já říkám, ti moderní teologové morální tuto změnu využívají k prosazení názoru, že je možné různou cestou omezovat plození, včetně prostě těch antikoncepčních přípravků. Jestli můžu k tomu, já bych to připodobnil. Já si to rád poslechnu. No, my končíme. Já bych ten rozdíl připodobnil k naší politické scéně trochu a ke KDU-ČSL. Jestliže jsme křesťané a chceme něco dosáhnout křesťanský pál, budeme chtít podporovat, aby prostě tady byla křesťanská politika. A za tímto účelem budeme volit křesťanskou stranu. Ale vždycky je důležité, takže v podstatě zdá se to stejné. Ale vždycky si musíme pamatovat, že tu křesťanskou stranu volíme jenom jako křesťanskou politiku, jenom kvůli té křesťanské politice. Dokud ta křesťanská strana bude křesťanská, tak je to pojď, tam není rozdíl. Ale v okamžiku, kdy si ta strana začne křesťanskou politiku definovat, jak se jí chce, tak se tam rozdíl objevuje. Je rozdíl pak, jestli volíme, jestli jsem upjatý na tu stranu, nebo na prostředek, anebo na ten cíl. Jo? Pokud si když říkáš, že prvním účelem je prostě plození potomstva a to dobro těch manželů je druhořadé, tak si tím definuješ, jako jednoznačně si definuješ to dobro manželů. Ale v okamžiku, kdy to dáš vedle sebe, tak už není v tom popisu jako přímo skryta ta definice a pokud si někdo rozhodne to dobro manželů definovat po svém, což si většina lidí definuje po svém, tak se tam právě objevuje to místo pro špatné výsledky. Jako s tím se dovolím nesouhlasit, protože kolikrát se setkávám právě se situacemi, kde manžel pod záminkou, že prvotní je plození dětí, tak opravdu prostě bez jakýchkoliv nějakých, prostě plodí děti jedno za druhém a to je na tom, že žena zdravotně je a vlastně, že vlastně všechno zůstává na ní, veškerá péče, není tam vůbec žádné dobro, jenom vlastně ta sobeckost toho chlapa. Jo. S těmito případy se taky setkávám a je to opravdu velice, velice bolestné. Prostě takovou ženu podpořit v tom, protože ona ke mně přijde, protože její dosavadní gynekolog ji už u, já nevím, 5., 6. dítěte přesvědčoval a nutil přímo na interrupci, tak teda přijde ke mně, ale i tak prostě, protože má spoustu zdravotních problémů, tak jako nad tím v podstatě brečí, nad tím těhotenstvím, já to nemám. Potom to není prostě poradna pro těhotnou, ale je to psychologická poradna potom, kdy já s tou ženou pořád musím pracovat a i v podstatě o tom jejich vztahu, aby na tom svým mužským aspoň něco pěkného dokázala dál najít. Je to strašně těžké a potom takový třeba končí v těch azylákách a podobně
A je to prostě, toto jsou opravdu zoufalé situace. Ale to není Jo, a problém. je to zneužití tady toho hlásání. Jistě, ale to není problém té definice, jednak je tam, to je problém té sobeckosti toho manžela, to je první věc. A druhá věc, pokud vím, myslím, že v těch definicích se psalo plození a výchova dětí. A ta předpokládá jaksi, že svoji manželku neuštvu k smrti, takže jako evidentně je to spíš prostě, že tu definici nedodržuje, jako se na ní odvolává neoprávněně, Já to zjevně, jo? vím, ale jako je to strašně složitý tady s tímto, jako je to opravdu na tu výchovu ještě argumentovat, jo? Ale je to prostě strašně těžký, protože když mě vysloveně a jeden prostě mě volal, jako že co jeho manželku potřebuju a jde si co si, jako, protože po porodu se mi teda i nabízela, ať jako opravdu se naučí jako prostě tu symptotermálku, aby prostě aspoň oddálili, aspoň prostě o nějakou dobu, když už ne nic, prostě další početí toho dítěte při té otevřenosti k tomu, když teda manžel chce mít velkou rodinu, dobře, jo. Takže ono potom, když prostě máte tyto situace, já vím, že tam prostě kolikrát těm kněžím brečou naprosto nesmyslně, no, že čeká druhé dítě a že je z toho nešťastná, že potřebuje tam potrvat, protože ona měla letět do Ameriky a podobně. Jako, no. Takže to jsou taky situace, s kterými se setkávám. A, prostě, a že to škodí dobru manželů, že takto zneužití může být. Ale ono se dá zneužít všechno. A na druhou stranu ještě teda vyjela slova, ale zase já se velice často setkávám s tím, že v dnešní době, jak se z děcka dělá opravdu božstvo, tak v podstatě ty maminky, jakmile oni porodí dítě, tak oni vlastně už toho mužského na druhou stranu jsou mnohé takové, vlastně vůbec neberou jako prostě svého životního partnera a nějaké dobro manželů, zase o tom tam musí s nimi mluvit, jo? Protože ona vidí jenom dítě a my kakáme a my brinkáme, my spinkáme a ona žije jenom tím dětskem a úspěchy toho dítěte a prostě ten mužský jenom, on teda prostě někdy přijde a přinese výplatu. Jo, takže to je další, do čeho jsme se tady taky dostali. No, takže to je tady těch, co se dá jak, jo, prostě tak nějak vytáhnout z nějaké citace je vždycky strašné.